Vítejte v dnešní epizodě ze série Tankové munice. Dnes si rozebereme protipancéřovou munici neboli Armor Piercing, zkratkou AP. Tento typ je určen k palbě proti obrněným pancéřovaným cílům. Úkolem protipancéřových nebo též protitankových střel bylo proniknutí pancířem nepřátelského obrněnce do jeho vnitřního prostoru a způsobení zde co největších škod. Podle fyzikálních principů, který se uplatňoval při pronikání pancířem, se rozlišovaly dva druhy protipancéřových střel – průbojné a kumulativní. Často se můžeme setkat s překladem průbojná střela. Tento překlad charakterizuje fyzikální princip střely, který spočívá v probití pancíře jádrem střely z tvrdého kovu, nejčastěji oceli. Probojnost pancířem spočívá v hybnosti střely při dopadu na cíl, z čehož plynul požadavek na vysokou ústěvou rychlost střely při opuštění hlavně kanónu. Střela nevyužívala explozivního účinku, přesto většinou nesla malé množství výbušniny. Granát byl navržen tak, aby exploze přišla až po proniknutí pancířem a maximalizovala tak škody. V průběhu vývoje docházelo ke konstrukčním úpravám, které měly zlepšit charakteristiky střel. Objevily se balistické čepice, které zlepšovaly letové vlastnosti granátu, další konstrukční prvky zlepšovaly průbojnost granátu rozkládáním sil, působících na jádro při dopadu. Radikálně změněnou konstrukci představovaly podkaliberní střely, které díky menší hmotnosti dosahovaly vyšší ústěvé rychlosti. Rozdíl mezi průměrem střely a kalibrem kanónu dorovnávala tzv. Botička z lehkého materiálu. Při vysokých rychlostech dopadly střely na překážku, však docházelo k přílišné deformaci ocelového jádra. Tento materiál měl tendenci se lámat. Proto si vývoj podkaliberních střel vyžádal také výměnu materiálu za ještě tvrdší kov, nejčastěji wolfram. V průběhu války byly nejprve v Německu provedeny také zkoušky z kanóny, u nichž se objevila proměnlivý průměr hlavně od počátku po ústí. Avšak díky požadavkům na nedostatkový wolfram byl projekt zrušen. No a nyní si rozebereme části této munice. AP v angličtině Armor Piercing, v češtině průbojná, protitanková neboli protipancéřová střela s pevným jádrem. Verze s malým množstvím výbušniny je někdy odlišena příponou HE. Mnohdy je zkrátka AP užívaná pro jakoukoliv protitankovou střelu. Zde můžeme vidět na obrázku části protipancéřové střely. První je balistická čepička, jenž slouží k lepšímu průletu granátu vzduchem. Druhá část se nazývá Makarovova čepička. Makarovova čepička je vynálezem ruského admirála Makarova, který padl v rusko-japonské válce. Na konci 19. století, když se technologie výroby oceli nadále zlepšovala, začaly se pro ochranu lodí používat cementové pancéřové desky. Tyto cementované pancéře odolávaly všem protipancéřovým střelám, které se o ně tříštily, aniž by je penetrovaly. Admirál Makarov se snažil přijít na to, jak tento pancíř prostřelit, a přišel na to. Otočil cementovanou desku a vystřelil do ní protipancéřovým granátem. Granát desku prorazil. Proto posadil na špičku čepici z měkkého železa a znovu vystřelil, a to na cementovanou stranu. Tentokrát granát pancíř prorazil. Makarovova čepice totiž vytvořila při dopadu na pancíř onu měkkou vrstu cementovaného pancíře z vnitřní strany. Třetí část projektilu je tělo granátu, v kterém je uložena čtvrtá část, a to třeskavá nálož, jenž exploduje po průniku pancířem. Pátá část je vodící kroužek, díky kterému dostává náboj rotaci, čímž drží při výstřelu směr. Šestá část je kovadlinka a zapalovač se zápalnou složkou. Ta po nárazu exploduje a vyvolá výbuch třeskavé nálože uvnitř těla náboje. Na následujících obrázcích můžete vidět poškození protipancéřovými střelami, jež zasáhly tank. O průrazu střely rozhodovaly také úhel dopadu, síla pancíře a ústěvé rychlosti střely. Na východní frontě byly dosti obávané kanóny ráže 85 mm, 122 mm a 152 mm. Užívané tanky T-34-85, SU-122, IS-2 a SU-152.
Na západní frontě to byly hlavně 17 liberní kanóny tanku Firefly a 76mm kanóny tanku Sherman M4A3E8. Ovšem německé tanky měly též obávané dělo, ráže 88mm Kvak 36L/56 tanku Tiger, protiletecký flak 36 ráže 88mm, kanon ráže 88mm Kvak 43L/71 tanku Koenigsegg Tiger, kanon ráže 75mm Kvak 40L/70 tanku Panther, železniční kanon Schwere Gustav ráže neuvěřitelných 800 mm, samohybné dělo tzv. Moždíř Karl Gerhard sráží 600 mm. Tyto tanky a samohybná děla byly velkou hrozbou svému nepříteli. To by bylo pro dnešek vše. Děkuji za shlédnutí a po případný odběr, like nebo sdílení videa. V příštím videu budu mluvit o tankové munici APC-BC neboli průbojná střela s představnou čepicí a balistickou čepicí. Mějte se a zase příště.